Ingredients are plentiful hereabouts. No harm in picking a few. Prej je zdvořilostní archaický obrat. Takže ho tady použije, aby to evokalo archaickou mluvu. V současné angličtině je to extrémně formální. OK. Děkuju moc, Endo. Can anyone hear me? Please, I need help. Co tam dělá s tím vlkem? What's this? We're under attack. I was not vigilant enough. By your leave. A vedle. Next time I can grant you an elemental boon. Já jsem tam dostal docela dost. I thought I was done for. It was a near thing. How are you feeling? I think I'll be all right. But if you hadn't come for me, I'd... Save your thanks, Norbert. I'm your brother. And I ought to have come sooner. From where I'm standing, all that matters is that you made it in time. Anyway, I'm eager to be rid of this place. Let's return to the village, shall we? The sooner the better. I've got to deliver these medicinal herbs to the people who need them. You'll hear no complaints from me. Let's be off then. It is our duty to protect our charge from harm. Pojďte zpátky. Žbudlové. Já jsem se lekl. Hele. You watch where you're going. You'll hurt yourself one of these days. Oh, don't mind me. These things happen. So Norbert has been found and none the worse for wear. Let us return him to Melv at Dobře, já once. jsem myslel, že tady Then vidíš. follow me. I'll lead the way. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. That's it! Nice. Ha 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 ha. Čo pak to tu máme, no I jo. would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Luťando, přesně tak, Luťando Grandíčko. Super. Ta zvědavost, kterou fakt ve vás ta hra probouzí, je úplně bomba. Use these flames to smite our enemies. To jsem možná trošku přecítil. To jsem nechtěl, padák bych potřeboval teď. Dare I say it? We trounced our foe well and true. Well, I'm sure there's still room for improvement. Tak, teď jsme zase zpátky, tím pádem za chviličku jsme v tom městě. To dáme, pak musíme v Melv zjistit další věci. Pak se chci vrátit zpátky do města a zkusit si tam dávat jakoby enhanci, co největší. Malfexi, čau čau. Let us return once we've grown tired from our labors. No, uvidíme. Tak stojí 2088 RC pro mě teď aktuálně. Asi ho průbnu. Wow! Tak to jo, děkuju. Děkuju moc za follow, vítám tě tady. Tak ať to je.
Ale fakt jsem si ho jako potunil, měl by mít i vlastně jako nejnovější loot, jakože gear, tak. Našel si ve hře nějaké výrazné bugy? Ne. Jako glitche, ale to máš u všech open worldů, protože oni jak jsou nastavení, tak ve své podstatě prostě ne vždycky ti to bude jako fungovat, takže občas já třeba, občas fakt jako jednou za čas, za dlouho. Teď to bylo před chvíličkou, tak vidíš třeba vlka jak jako hlavou je částečně ve skále a tak. Ale jinak ne. FPSka padají trošičku v těch městech, což asi víte už, to je obecně známý. Ale že by ta hra byla vyloženě zabagovaná, to moc ne. A mám video, přesně tak, co můžeš tak podívat. Malfixy. Mám video první dojmy. Je to nahoře připnutý hned pod mým ID mýho póna, takže tak můžeš mrknout. You're welcome to take whatever you like from my pack, master. I'd gladly see you put what I find to good jako use. Na 12 minutách se snažím fakt jako říct přesně všechny věci, co tak mám. Když se všechno vydá, tak paráda. To máš jediný štěstí! Jak je to povolání, co teď jedu? Psyokre... jmenuje se to Magic Spearhead. Spearhead. Je to skvělý. Aye, I'm exhausted, but I can rest after I've delivered these herbs. I'll be back soon. Good on you. Just take... Wonder why I don't follow him. So long as he stays away from that forest, he'll be fine on his own. When my brother told me he was going to fetch those herbs, I refused to join him. Said it was too dangerous. What with the monsters acting strangely of late, and I was right. But mayhap none of this would have happened had I only gone with him. My brother is always the one taking Že není moc, že ani jeden necipne. Chcípá jako občas, no. Zvlášť, když ho nemá k odpálku, je někam do prdele nebo do průrvy. Lepší jak Roguna. Začínal jsem jako Roguna. Neřekl bych, že lepší. To je můj subjektivní. To je hodně... Jako, ta hra je hodně o tom, aby si sám našel to, co tě nejvíc baví. Mě baví víc tohle, určitě. Je to víc jako badass. Roguna je víc taková jako klasika. Za mě, no. Na chviličku asi dám. So from now on, I'm going to trust in my own instincts. Never again will I let fear stop me from doing what I know to be right. Ben. With Sir Norbert safely returned, Melv shan't lack for medicinal herbs. Two good deeds in one, you might say. Tak. Teď tady máme tenhle ten quest, který je důležitý. Tohle. Redvent a Calmity, Melf is suffered. Okay. Nakonec si nechci nějak pomoct. V okliku čau čau. Dobrý den, mohu se zeptat, zda to není únavné, jak jsou nepřátel po pár metrech? Otravní nepřátel po pár metrech mi přijde docela stereotypní, tak se radši ptám. Vím, co si mám o DD2 myslet. Jak jsem říkal teďkom před chvilkou v okliku, děkuji, že jsi takhle hezky ptáš, vítám tě tady. Připnutá zpráva v chatu jsou moje první dojmy. Nemluvím tam ale přímo o příšerách, bojím se o repetitivnosti, kterou vlastně já to hraju už to čtvrtý stream, myslím si, že to bude přes 30 hodin, v tom asi mám. No, možná už 40 už to bude. A opakujou se, ale furt mě to baví. Některý můžeš, když potřebuješ někam cestovat, tak si můžeš pomoct ne fast travelem, ale je tady takový jako takový autobus fantazácký. A můžeš je i ignorovat. Běžíš s těma pónama a vlastně jim řekneš follow me a oni běží za tebou. Takže jsi s tím vlastně jako v pohodě. Relativně. Ale ano, je to součást té hry, bohužel, že vlastně pokud se potřebuješ dostat z místu A do bodu B, tak vlastně až jako skoro v realitě uděláš takový jako takhle daleko, no dobře. A teprve zedneš prdel až do toho. Částečně jo, částečně i mně se to občas jako stává. A není to zatím nic hroznýho. A Lagume, vítám tě tady taky.
Připomínám, že máme giveaway, bude dneska končit v 8 večer o jednu hru právě Dragon's Dogma 2. Funguje to tak, že pokud podpoříte tento stream, tak za každých 5 subů a 5 kg dono a nebo 2000 bitů se dostáváte do slosování. V 8 končíme, v 9 vybereme jednoho výherce. Může to být ten, kdo vyhraje, tak si může sám říct, jestli to chce na Xbox, na PS a nebo na Steam. Což bych doporučoval nejvíc, protože na PC se to nejméně drbe, ale to pak bude na výherci. Takže tak. A zároveň tím, což to nejhlavnější, podpoříte tento stream, že jo? Proč mi to teď vždycky skočí? Jo, mi to skočí, takže mám jít teď sem. Okay. Tak pokud tam nejsou pošťácké questy, nejsou naštěstí, no. Tak sám teď tady sešel, že v tom Malve potřeba pomoct. No jo, OK. Tak pardon, že jsem se... Nemáme business, nemáme. I appreciate that. I'm always willing to... What you need of me? I'm in your debt, sir. And not just for saving. You helped me learn a valuable lesson today. Ne'er again will I let fear stop me from doing what I know to be right. Okay. These writings could be of import. Shall we take a closer look? Jo, se na to mrknu. To jsou nějaký prachy. Can't say I have any tidings to share. To je Praže nic. Jo, tady by to mohlo být zajímavý. Speak to me another time. My only object. Is there aught you require? Okay. Here at the inn, we also offer changes of vocation for those who... I get so few customers, you see, that I can manage both roles myself. To je vtipný. But enough about me. Did you need something? On zvládne být jako i měnit vokace, protože tady tolik málo lidí, že zvládne obě dvě práce najednou. Hodně vtipný. Tak já jsem zatím narval toto. Takhle. Do come again. Okay. Přemýšlím, co dál. No. Co to je vykřičník? Jo. No znamená around the dark od self yourself. Jo, to známe. Jdem tady. Hoi, an odd fellow went into Ulrika's house just now. Might have been a noble. He had a nasty look about Hej, him. to je důležitý pro nás. Ulrika. To je totiž ten, co je spolčený s tou ženskou. There To are hledáme useful tady. ingredients to be gathered here, I'll wager. Čau, čau, čau. if there's ought to be found while we're here? Ulrika. Okay. To vlastně možná i na mapě uvidím, ne? Nebo ne? Jo. Tady by to mělo být. Jsem zvědavý. What I can do for you? Jdeme vnitř, nás tam pustí. Jo. Ever since the reign of Rothace, the founder of Vermund, the village of Malv has played an indispensable role in the defense of our kingdom against the dragon. Yet twice now has the dragon set upon this village, inflicting numerous casualties before being allowed to flee.
Prosím tě, asi debilní dotaz, ale věci záložce valuable jsou k čemu? Mám tam nějaké quest itemy a pak nějaké drahokamy, co jsem prostě našel, ale není u toho napsané, že je to na craft. Můžu to normálně prodat. Já to prodávám, ano. Já jsem to pochopil tak, že to je jako po směnění je to vlastně jakoby čistě jenom jako měna, jako prachy. Jak pak se máme Zipošáku? The fault here lies with you, Sir Ulrika. You have failed in your duty as acting chief. With all due respect, Sir Martin, our village has dispatched many of its young hands to the northern stronghold since its completion. Was it not the former consul who decreed that the stronghold should serve to defend the kingdom, with Melv offering aid only where needed? Yet the stronghold has remained entirely silent to our plight. How can you say that the fault is ours to bear? I know of no such agreement. At the very least, Queen Regent Disa has mentioned naught of the kind. But I'm quite sure the consul... Dík jsem právě nenašel žádné využití, takže to prodám a uvolním se aspoň nosnost. Ano. Jo, dobrý. Jak jde hra? Jakoby pomaličku, ale vlastně možná si ještě to víc užívám. Jakože jsem pochopil už jak na questy tady, což byla vlastně asi nejtěžší věc, se přiznám. Ale máme vlastně namaxovanýho teď toho Spearhanda a vlastně furt v hlavě mám další věci, co chci udělat. Teď vím, že dělám třeba quest tady, pak vím, že potřebuji do hlavního města, vylepšit si třeba ještě nějaké věci enchantama, pak tam chci jít do bordelu za tou babynou, to co jsme takovou jako docela hezkou, jestli si neviděl, jestli náhodou nemáme u nějaký quest, podívat se ještě na nějaké jako fakt věci a pak teprve zase do batálu, což nevím, jestli jsi viděl tady včera, ale už jsme tam byli. Dostali jsme se tam ve vozíku, že jo, tajně a tam potom dál questit, ale chtěl jsem si nejdřív ještě jako tady dát nějaké věci do pořádku, protože jsem měl pocit, že jsem tady měl hrozně moc nedodělaných questů a měl jsem pocit, že jako co se týče hlavní questové linky. You would dare misrepresent the words of the dead? Or do you mean to imply that the Queen Regent has spoken falsely? If so, then Melv's problems run far deeper than I had thought. 'Tis not indolence that has taken root here, but treason. The village entire will answer for this. What? I intended nothing of the sort. Pray, let us... Save your honeyed words, traitor. I must inform the Queen Regent of this development. To udělat? Nejde on. Okay. Škoda, to by bylo hodně hustý. You came to see me? Forgive me, I've much to ponder. Still, how would you like to stay the night? I've yet to repay you for aught you've done for me. A small show of hospitality is surely the least I can do. Mě zve na rande k sobě domů. It was by your godly efforts that Melv escaped the worst of the dragons. Možná ne, nejen na rande. The people of this village are more precious to me than life itself. To lose them would have been the end of me. You have my earnest gratitude, friend. Super grafika, já se musím spokojit s Full HD. Mluvím se na čau. Já jsem spadl ze skály a pak do vody, tak mě to portlo zase na skálu a musel se dát reload a hodilo mě to o 6 levelů zpět. Prakticky na začátek a asi to bylo dobře, protože jsem šel vlastně úplně jinak, než jsem začínal. OK. To musel nasrat hodně, teda z pošáku. I wanted to tell you that, if not else. Now, 'tis time we slept. There is much to be done for the village, and I shan't manage it without a good night's sleep. OK. Dobře. Hey. Děkuji za follow na YouTube. Wexton Sharp, paráda. Vždycky hodí. Myslím, že ještě jeden a máme zase full. Where is Ulrika? The Queen Regent has declared that Ulrika be apprehended as a traitor to the kingdom. All who seek to abet her will be tried in turn. Bring her before me at once. Ulrika is gone. What? She stole away in the dead of night.
Ask around. Several witnesses can confirm it. I cannot say why for certain, but I imagine she took your words to heart, Overseer. Realizing her plans for rebellion had been found out, she chose to abandon the village, for our sake. You would have me believe that Ulrika was acting alone? That the rest of the villagers harbor no rebellious intent? Aye, that's the long and short of it. Very well. I shall take you at your word, sir. However, the absence of a leader will sow naught but chaos. For the time being, your village will be in our hands. If 'tis as you say, I do not expect there will be any objections. Okay. Mayhap this ladder is here for a reason. Ah, there you are. There's aught I would ask of you. It concerns Ulrika. You've heard she fled the village, aye? Though that is the case, she would never truly abandon it. She left the village that she might fulfill her charge, protecting Vermont against the dragon. As for where she went, I do not know. 'Twould be unwise for me to go looking for her, lest I draw the eyes of the Overseer's troops. However, should you happen to find her, would you tell me where she is hiding? I can only pray that she does not fall into the Queen Regent's clutches. OK. Takže ona tady odsaď zdrhla, protože věděla, že po ní jdou. A víme, že po ní šla vlastně ta jakoby zlá. A teď já ji tady budu muset někde najít. To bude trošku voser, no, zase klasicky, ale uvidíme. And see how she fares this since departing, OK. Tenhle quest ale nikdo nedohrál, že jo? Jako ani Bake hádám teda. Ne, ani Bake, jasně. Co je tohle, ty vole? Shadow dogs you every step, perhaps sent by someone who did not take kindly to you prying into police affairs. You had best to confront this individual and find out their intent. Okay. Tady, kdyby nevěděl Paul, kde ji hledat, tak se asi poseru. No. Mě neví právě, takže mi došlo, že na to seru. Přesně takhle to mám, no. Takže... Takže zatím asi necháme. Mrknu tady nahoru ještě, já nevím, jestli jsem tady nahoru nebyl už. Jo, tady jsem asi byl. Tak a teďko teda, co já chci udělat je, že... Jsem si vzpomněl, málem jsem to neudělal, čete, ale vezmeme si bus. Akorát nevím, kde se tady bere. Někde hádám, kde se vychází tady odsaď. Ne. No to bude tam dole, jo. Může si vzít do party mou lukostřelkyni, aby tě mohla zavést. Já jsem si teď dal tam Bakeovu lukostřelkyni, ale hledám, že Bake šel hlavní linku, takže ten to neví, no. Tak a teď jak se dělá ten oxcart? Tady, když si na druhou stranu. Mrkni na to moje video, tam to vysvětluju, jak fungují ty póni. Tady to jede... Počkej, to zkusíme. Nic nedáme. This ox cart's bound for Burnworth. Nejlepší.
I'll not take you anywhere till I've had my due. Tak jeď. Já musím čekat, jo? Jo, dobrý. No to není main quest, protože já jiný nemám. Já jsem na nějakou dobu byl úplně bez questu. Vypadá to, že ten... Vypadá to, nevím. Vypadá to, že asi ne. Uvidíme teď. Teď si udělat 2 věci. Vlastně 3. První je, že jdeme tady za tím naším kapitánem. Prokecnu ho, jestli... Já mám pocit, že jsem splnil vlastně všechny hlavní questy a furt tam je a furt mě to jako nějak zásadním způsobem neposlalo dál. Jo. As a reward for your Majesty's efforts, you have been invited to attend the coronation. Už. 'Twould seem congratulations are in order. You will, of course, require raiment befitting of the occasion. I would ask that your Majesty return once you've procured such attire. OK. Máme pártošku. Tak na to tady samozřejmě máme oblečení. Na to jsme připraveni. Je, tady. Perhaps you might provide good evening, sir. I trust you fared all right on the roads, despite the... Tak. Dokonce 2. Hour? You know where to find me. Překade nevím. Asi dík Patrik Turimu, jestli to ještě pořád hraje. Ten tam má komunitu, která hodně řeší překlady. Jestli se nepletu, tak na to má možná i příkaz. My tady moc jakoby v AIčkový češtině nejedeme. A to nemyslím blbě, jo, jenom, já nevím. Ale vím, že Patrik to ví. No tak tam má přímo i odkaz, tak se můžu podívat. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. So the acting chief of Melv was blamed. I suspect this is some ploy of the Queen Regent and her ilk to lay claim to the village territory. However, I've heard no report of her capture as of yet. It may well be that she is safe. Perchance she has fled somewhere outside of Deesa's reach. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? You discovered this in the gracious Hans vaults, you say? Remarkable. I imagine 'twould indeed be sufficient to entice the learned magistrate to leave his cell. Jo, vlastně, no jo, já musím najít za ním. Is there aught else you would speak To jsem zapomněl ještě, já mám ještě jeden skurvený quest, ty vole, já tam budu muset zase jako rouk. All shall change once we have attended the coronation. If your Majesty has any unfinished business to attend to, 'tis best you do so before we depart. OK, tak to děláme teď, čete ještě. Pray inform me when your preparations are complete. Podle mě tě nenaučí zipošáku, ne, ty spely, ty je vlastně jakoby, ty jim použiješ. Je to vlastně jako, jestli to správně chápu, tak je to item, který ti jako zakástí ten spell. Jo. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Tak super, já jsem zapomněl teda ještě jednu věc, tím pádem ještě rychle tady budeme muset udělat takovou jako věcičku, jo. Takže tady všechny, pokud nevíte, jak sál s questem a jste zoufalí, je to taková super věc, když si napije jako na orbu, vypadá to trochu jako globus, tam vám paní dá za 50 peněz maličkou nápovědu, Spark mi pomohla, musíte mít ten quest navolený. Fakt ti pomohla, mně přišlo, že vždycky řekla to, co už jsem věděl, ale super, Tome, jestli to pomohlo tobě, tak ano. Jsou tady vlastně věštkyně nejenom jedna, už jsem narazil na vícero a ty tohle teoreticky řeší, no. Hele, tak my uděláme ještě tady ten quest. Já si tady rychle změním location zpátky na Thiefa. Protože on má...
Ani ne, já myslím, že budu doufat, že... Always a pleasure. I cannot wait to see your nimble blade work, master. Our foes will soon find themselves hard pressed. Aha, tak já možná musím mít díky. Děláš si prdel. Radši to nebudou rašovat. Takhle, to je vlastně jedno a můžu si zatím nechat a použít, až to bude fakt potřeba. Myslím si, že já to mám vlastně to samý. Některý dokonce je prodávám z pošáku. Ještě jednou. To vrátím zpátky na Spearhanda, ano. A pak to vrátím zpátky na Thiefa, ano. No to stejně tady nemám, jasně. Always a pleasure. OK. Tohle potřebujeme teď udělat. To bylo tady, ne? Někde. Uf. Vidíme. Nice to see you again. Ty vole, to bych jak debil. Nic. Tak. Běž. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Tak, Tudmahlenst, je to správně. Ingredients are plentiful hereabouts. No harm in picking a few. Tak. I would appreciate your swift return, master. A fell unease begins to gnaw at me when you are gone over long. To bylo tady, že jo? Já snad nám zase pustí, doufám. Jak to, že nemůžu používat Shadow Veil? Možná... Já zkusím... So, it was not to be. It is no surprise. The magistrate is well... Teď můžu dolů normálně? Nedělá to žádnou hudbu, kde mě budou chtít zabíjet, jako předtím? To f? Nevím. To dělá anime hru, tam běhají holky s podobným kostýmech. Ne, Tori. To jsem zastihla ve špatnou chvíli, jenom jsem rychle měnil klásu, protože jsem doufal, že se tady bude zase zneviditelňovat jako thief, pak ji zase vrátím zpátky, tak má vypadat, jo. Koukám na tebe a zrovna jsem omylem přišel o 2K za chlastačku v hospodě. To je skvělý, už jsi druhý, kdo to dneska píše. Omylem jsem mi zapomněl dát kalhoty, přesně tak. One moment. Here it is. Towering Earth, the forsaken text. You may take it. I can cast no magics myself, after all.
Left in my care, 'tis as a pearl before swine. Not to mention, Dobrá postava, mimochodem. I've already read it. OK, to je skvělý. Já se podívám, co jsi mi to dal za vlvost. A kdo má Fred with Arcane Power? Sir, fascinate any sorcerer. Reading it cast the spell high. OK. Ale... Well, have you found some place I might say to Ano. Oh, to think such a place existed. Je to vůbec nějaký lore? Je, který ale zjišťuješ jako tak postupně během toho hraní. No, je to vlastně jsou takové střípky, které díky tomu otevřenému světu vlastně postupně objevuješ. Guide me outside then. If you can deliver me from this pit, I ought to be able to find the rest of the way on my own. Jdem. Come along. On jako sám neumí chodit, jo? Jo. Jde za mnou, že jo? Já mám úplně bobky tady z těch stealthových akcí. Čau. Šel si tak na té negativní recenze na Steamu a nevím, zda téhle hře dá šanci. Asi ji stejně odložím až s novou grafickou kartou. Mám 2 videa na YouTube. Jedno jsou moje první dojmy, to je nejnovější. To dokonce vidíš připnutý na korporaci. Kdyby ti to zajímalo, tak mám i druhý. To jsem vydal relativně hned po tom, co se to začalo řešit. A tam se k tomu vyjadřuju. Třeba by tě to mohlo zajímat, tak když tak mrkni. A ty jsi měnil povolání, začal jsi jako rouk, jo. Na Magic Spearhanda. Jasně, a tudma jsme utekli i předtím. Proč se mu nejde ten ocas? Do take care not to stray so Fine. This should be far enough. If you truly are arisen, words may be wind, but there's naught else I can offer you at present. Pray visit me if you've the time or inclination. Mayhap the knowledge I've gained reading tomes of Eld could be of some use to you. Okay. Tak to máme. Tím pádem to byl poslední důležitý quest tady pro našeho kapitána. Změníme zase location a máme hotovo. A půjdeme v questu docela zásadním způsobem dál, si myslím. Já jsem to vlastně tady přeskočil a exploroval jsem hodně směrem k tomu batálu, tak jsem to chtěl teď změnit. Ježiš, tohle je blbost. Dobrý. Ještě, že tady je ten další střecha. No, úplně nemusíte mě follow zase vždycky. Jak teď bylo vidět, tak Arisen nemá úplně vždycky pravdu, že? Ale jak chcete, no. To na vás samozřejmě. Hop, tady jsme doma. Hop. Ne, hop. Tak, změníme location. Co tady vyznám, super. Greetings. Welcome here. We conduct all manner of procedures pertaining to vocation. Mystic Spearhead. Yes. Nevím, se změnit. It is always a pleasure. You cut a resplendent figure as a mystic spearhand, Master. This opens up an entire realm of strategic possibilities. Je to tak. Je blbě. What the fuck? We have arrived.
There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. Tak, ještě mám toho magistra hotovýho. It seems Magistrate Wardor has been safely delivered from his cell. The man's dedication to justice shall doubtless be a great boon to our cause. Mayhap 'twould be prudent to visit the man on occasion and avail yourself of his vast stores of wisdom. He might have knowledge that could benefit you on your travels. To vyplatí se kupovat si dům ve městě, nebo je to jen ztráta peněz? Já jsem neřekl, že to nekupuju. Nevím, člověče. Já jsem to nějak koupil, protože mi přišlo hezký jako imerzivní mít tady barák. Nutno ale podotknout, že když si chceš vlastně uložit ten druhý safe, tak ten je v hospodě jenom. A kde za to musíš zaplatit. Ten barák vlastně promiň, tě posune dál jakoby přes den. Můžeš se v pohodě jako vyléčit, ale není to ten druhý safe vlastně z inu. Takže teoreticky, pokud na to nazíráš takhle, to mi nenapadlo, asi se to nevyplatí, no. Now, would you be so kind as to return the key I lent you? I thank you. Pray, take this. Tak vlastně k ničemu, no. Consider it remuneration for your majesty's effort. Ale jako říkám, je to jako skvělá imerze, jo, takže já jsem s tím vlastně jako v pohodě. Tak a ještě bych měl udělat ten quest s tím, ale já na to asi kašlu. A co my uděláme, je, že si teď tady změním oblečeníčko. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's court shall change once we have attended the coronation. If your majesty has any unfinished business to attend to, very well. The coronation is to take place on the morrow. We shall depart early in the morn, so your majesty would do well to get a good night's rest. Jdeme na to. Master, pray, leave this place. My body, it refuses to obey me. There is a voice within my mind. It commands me, sways my very will. What the fuck? Sways your will? Could it be that the gods sway? We must quit this place, your majesty. I fear our plans may fall to naught. Let us return to the tavern. Jak Frodo. We've been had. The false sovereign commanded the pawns at the coronation, proving his own power as arisen. Okay. According to Regent King Sven, the pretender was wearing some sort of lavish necklace at the time. I imagine this artifact is the godsway mentioned in that letter. Okay. Perchance 'tis a tool that grants power akin to that of the true arisen. 'Twould do much to explain the events that we have beheld afore now. Alas, unless we find some way to unmake this godsway's power, proving your majesty's legitimacy shall be difficult indeed. Pray, allow me time to search for a way forward. I shall inform your majesty when I have prepared a plan of action. Never could I have imagined such an outcome. Okay. What manner of artifact is this godsway? I suppose 'tis pointless to ponder. Let us await the results of Captain Brant. Tak, co dalšího chceme ještě je? Investigation. Tady vyspíme. Chci si zkusit doenchantit úplně nejvíc všechny ty věci. Co by mohlo být ještě snad v pohodě a uvidíme, jestli se do té doby nám ten kapitán ozve, nebo zároveň to tady aspoň uložím. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality. We must rest, though the sun is still up. Paráda.
OK. Wow, ne. Nějaký Marek mi dal port krystal? Ty krávo, a to je drahý jak svině. Tak to teda velký respekt. OK. Mi dal 2 euríčka. Je to tak? Though our foes were familiar, our tactics were most novel. Good morrow, everyone. Come. We've much to be getting on with. I hope you slept well? OK. Já tam dostávám sněné ryby, já taky většinou, neboj se. Já taky většinou. Tak. Když půjdeme rovnou za kapitánem a potom si teda ještě musím enchantnout ty věci. Pak jsem chtěl ještě možná mrknout do bordelu, jestli to nějaký quest. Excellent fun. Now to report to Captain Brandt. Jo, on je tady asi, že? Kde je ten kapitán? Tam asi jenom večer, že jo? Co to je vlastně za hru? Tam se bojí jako Souls hrách, ale jinak je to RPG. Maskodonky Facey, mrkni na YouTube video, kde vysvětluju, o co vlastně jde. Asi jestli můžu poprosit mody, tak abyste když tak teď hodili do chatu asi video S DOGMA. Jakoby to úplně první, co jsem dělal. A tam ti to asi všechno se vysvětlí, no. Pocáme tady zase s ním. Hi, faring. Would you care to join me? I'd not say no to a bit of company. I was hoping you'd say that. Do you know, I had a feeling we'd meet here today. Intuition, I suppose. Say, you're not from round here, are you? Are you a traveler? Protože to nemám suba. Have you seen many To určitě places? ne. Za to, co tady netrestá. How I envy you. This city is all I know. I long to learn more of the outside world, but Mother won't allow it. Děkuji moc, Hendo. Máš to tam? Maskodonky Facey, podívej. She's always telling me how dangerous it is beyond the palace walls. But that only makes me question her judgment all the more. After all, if the world truly is so perilous, what of the lives of our people? They must be fraught with It seems unfair that I alone should be shielded from that. But listen to me waffling on. I almost forgot. I happened upon this little... My apologies, friend. But I'd best be going. Thank you for indulging me. I do hope we'll see each other. Ring of Accrual. Tak, a teď tady. A treasure chest. The goblin's lair? I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me peace of mind. Třeba Dark Scale. Dark Scale, z čeho to padalo do prčic? Copperstone. A Wailing Crystal. Dark Scale, Copperstone a Wailing Crystal. Dark Scale, Copperstone a Wailing Crystal, okay. Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the... Copperstone. Or. Teď nevím, jestli jsem potřeboval jednoho nebo ne, tak zkusíme.
Ne. Škoda, že to rovnou nevidí, to, co mám fakt v tomhle tom. To je taky taková blbost. Foremost hospitality in all Vernworth. Myslím pod krystal, jo, takhle. Tak. Oh, you there. Your presence is requested at the tavern this evening. Who's the one requesting? I didn't ask. 'Tis none of my concern. The fellow said aught about the usual place. OK, to je kapitán, to je docela dobrý, jak to takhle. Tak si tady sednem a posečkáme. Aha. Tak. Super čupr. The goblins I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me peace. Třeba ještě jeden copperstone, OK. Of mind to know some. Darkscape, copperstone a Wailing Crystal. Si musím pamatovat, že to pak chci. Co to napsáno? We shall not stand to unfair prices practices. Why should Beasterns be expected to pay more gold for the same wares? To je takhle až tady ve Vermundu, hustý. Vermund have less integrity than a horde of goblins. No, rozumím, no, tak to chápu, proč se tady ty dva státy nemají rádi. Tak. Your presence is requested in the tavern tonight, tak tomu říkám řádné pozvání na pivo, přesně. Regarding the matter of the Godsway, I fear there is naught to be done, save for your majesty to venture to Batal, where you might uncover the false sovereign's secrets directly. The sigil upon that letter from some days past bore the crest of the Batali Palace. Surely this ought to be found therein. Yet official dealings twixt Batal and Vermund are suspended. Passing through their fortress will prove a difficult task, with such hindrances in mind. I thought to prepare this. Few may pass through Batal's fortress, save Beastren merchants. With some coin, I was able to convince one such merchant to grant us that entry or guaranteed passage through the border checkpoint. But alas, 'tis intended for a Beastren. You shall have to act the part. But as to how that should be done, I'm ashamed to say I can't. Já vím jak. Já vím jak. Nádhera. OK, Sorcerera máme nově. Můžeme pak vyzkoušet taky, čete. A dobrý. Teď čumte, jo? Teď to tam prdnem tady totiž. Ha! Koukejte. Tak koukáte, co? Dobre, neberte mi to tady někdo, to je hrozně drahý. Bob. To bylo hodně epic. To si myslím, že byste mohli udělat klipíček. ještě jak jsem to daboval. Nice one. No dobré, no, tak počkejte, jo. Koukejte. You the Arisen? I've been looking for you. Sven wants to meet with you. Says he'll be waiting in his quarters. To je Sven, ty vole.
Takže zapomněl, kde je Sven. Počkej, než odsaď odletíme, kde je Sven? Vím, že jsme s ním něco řešili, ale už vůbec... Ještě do toho bordelu jsem chtěl jít. Nevíte, kde je Sven, čete? Ten kluk, ok, dík. Díky moc, Moty. Tak snad bude zase ukašny. Sven je volku? Sven je všude. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Jo, má asi u sebe, no. This ladder can take us to new heights. Já si teď seru. We ought to put it to good use. A nebo co můžu udělat? Já můžu udělat jednu věc. On sem chodí. Já budu línej a udělám to, že si počkám, on přijde sem. To by mohlo být, ne? Ježiš. Tady. Já dostal jsem všechny, skončil jsem questy a pak se mi spustila ta scénka, je to tak. Moty. Tak, zkusíme teď tady se zvednout. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Já je dodělal včera a už nic, už a nic. To je divný, to je divný. Je tu? Není. Tak to znamená, že to je možná fakt důležitý. Že já nevím, kde přesně on tam je. A riskovat to nechci, že mi tam zase někdo najde, ty a dostanu přes držku. OK, hele. Já totiž vím, co mám dělat tady, takže to použijem takhle. Dělám potom. Když tak se musí počkat. Ty, já už mám 3, to je hustý. Pod krystaly, to je paráda. Crazy Hanzi, čau čau, mám otázečku. Dá se v této hře vytvořit druhá postava? Jakou dobu hledám, kde a jak se to provádí a nemohu to najít? Děkuji za odpověď. Bohužel ne, je to jakoby design, hodně kolem toho je kontroverze. Ale nejde to, no. Je to tak, že když to chceš zrestartnout, tak to je jako problematicky. Vývojáři o tom ví a makají na tom. Dá se tady jako smazat savey a lokálně to dát nějak pryč, ale může to být problém. Tak. A máme 2 věci. První můžeme, že už můžeme projít snad normálně a nebudou na nás útočit, což bychom teoreticky chtěli. Ale ještě tady jeden quest, jestli si nepletu. A respektive dokonce 2. Tady mám Jedi Orb. Ten jsem nedodělal. Se na něm mrknem. Jedi Orb to individual request.